Zdravím vás na společné cestě k Vánocům. Dnes se zamyslíme nad průběhem církevního roku, jehož součást tvoří adventní doba. Běh našeho života i příroda jsou ovlivňovány střídáním ročních období, kalendářním či školním rokem. Ale v katolické církvi se řídíme církevním neboli liturgickým rokem. Liturgický rok je odvozen od slova liturgie, Slovo liturgie pochází ze starořeckého slova leuturgia a jeho prvotní význam byl veřejná služba později přeneseně bohoslužba. Církevní rok začíná první adventní nedělí. V průběhu celého roku věřící postupně prožívají jednotlivé události Kristova života od jeho početí, narození až po jeho smrt, zkříšení letnice a očekávání jeho druhého příchodu. V souladu s tím jsou před závěrem církevního roku slavnost všech svatých a dušičky. Prožívání roku v církvi uzavírá slavnost Ježíše Krista Krále, která se tedy slaví poslední neděli před adventem. Rok, končící oslavou Ježíše Krista Krále, křesťanům tak připomíná, že i definitivní konec světa bude v rukou Ježíše Krista Krále. Začátek církevního roku je tudíž pohyblivý, Protože Advent začíná mezi 27. listopadem a 3. prosincem. Středem každého týdne církevního roku je neděle, kdy věřící společně prožívají vzkříšení Ježíše Krista. Zítra dáli Pán Bůh, se zase uslyšíme a zastavíme se u největších svátků, které v církvi slavíme.